Čau lidi, vítejte u dnešního videa, tentokrát chci vám něco říct. Už jsem si to plánoval jakože už dlouho a tak jsem si říkal, že musím pro vás něco taky udělat. Že musím vám něco říct. A pro mě teď je těžký pro mě to říct, ale ano, jsem na Furiky. Jestli znáte Fury, tak dejte prostě like a odběr, pokud je znáte. Pokud ne, tak napište do komentářů neznám. A nebo chci vysvětlení, video na vysvětlení. A já pro vás natočím video, jak si vlastně jak to mám říct, jak vlastně co udělat první, nebo takhle, jak si udělat prostě, jak si udělat svoji prostě fur masku, nebo jak si ji prostě vytunit, jo, když si masku, aby byla jako fury maska. Prostě z dinomasky, koukejte, co takové dinomasky dělám fur hlavu, jo, takhle budeme uši, takhle, a jo, takže a nechám si i přejmenovat na video na YouTube, nechám si kanál přejmenovat na YouTube, se nechám přejmenovat, a bude to, myslím, že jo, potom vám řeknu, jak to bude jmenovat. Nechci, abyste mi prostě kopírovali, jakože to jméno, co si budu chtít. A takže jo, takže jsem vám chtěl říct, že jsem na Furiky a že taky odlám jít taky třeba, až někdy až tady někde bude Fury sraz, někde tady třeba v Praze nebo kde třeba v Liberci, tak tam půjdu, se tam zúsačním, nějak takhle. A pro mě to bude taky. A prostě si udělám takovou masku, prostě si mi nějaký, prostě i nějaký vyrobím, nebo něco mi nějaký to, jakože to, svůj, jakože prostě v kostominu, takže i prostě vytuním, takhle si říct. Jo, takže si nechám přejmenovat na video, prostě teda na kanále budu si přejmenovat, takže místo světliteníků.cz 1912 a bude prostě nějaký Fury kanál. A jo, takhle jsem chtěl říct, že takhle, že jsem na Furiky. A pro další videa zatím čus.